Dobrý den, jmenuji se Jarka Smolná a jsem realitní makléřkou společnosti Remax Glorion. Pro všechny ty z vás, kteří hledají svou cestu k realizaci, slušnému výdělku a životní rovnováze, chci povědět o tom, jak jsem to všechno našla ve své profesi já. Jako podnikatelka jsem v oblasti nemovitostí našla neomezené možnosti růstu a rozvoje. V realitách se pohybuji už mnoho let, v podstatě celý svůj dospělý život. Za tu dobu se moje práce stala nedílnou součástí mého života. Snažím se pomáhat lidem najít jejich vysněné bydlení, ale také aktivně investuji do koupě a rekonstrukce domů a bytů. Myslím si, že práce, kterou člověk dělá, by měla odpovídat jeho životním hodnotám. Když jsem nastoupila do společnosti Remax Glorion, dostala jsem na starost velký developerský projekt. Vzpomínám si, že jsem byla před prvním uzavřením obchodu velmi nervózní, ale s podporou a pomocí zkušených kolegů dopadlo všechno na výbornou. A nyní jsem jednou z předních makléřek v naší realitní kanceláři. Zvu vás do našeho přátelského, úspěšného týmu, kde panuje rodinná atmosféra. Vše se můžete naučit od nuly. Důležité je, abyste měli chuť, pracovitost a aby vaše osobní hodnoty odpovídaly těm našim společným. Máme vše, co potřebujete pro váš start ve světě nemovitostí. Úspěchu dosáhnete snáze, když víte s kým.